Chcete si ušít kalhoty a bojíte se, že nevíte jak na to? Tak právě pro vás je dnešní video. Já jsem Péťa z blogu prošikulky.cz a vítám vás u dnešního videonávodu, jak ušít kalhoty krok za krokem. Tak máme připravenou, vysráženou, vyžehlenou látku. Najdeme si pevný okraj a budeme polohovat střih. Tak, nejdřív si látku srovnáme tak, aby byla přesně po níti. Takže si změříme od přehybu látky k pevnému okraji. Všude stejné. Teď si na látku připravíme střih a znovu směříme od linie, aby k pevnému okraji byla stejná vzdálenost. A teď si můžeme střih našpendlit. Takže podle střihové přípravy jsme si připravili 2x kapsový díl s prouhmatem, 2x kapsový díl celý, 2x nakládanou kapsu, jeden nákryt, podkryt zipu na přeložku, pak tu máme pásek a druhý pásek s krytím na zip, pak máme 2x zadní díl, 2x přední díl. Na zadním dílu je ještě potřeba si vyznačit pasový záševek a umístění kapes. A to děláme stehovkou. Stehovku si navlečeme dvojitě, jehlu zapíchneme do vrcholu záševku, povytáhneme, odtáhneme od sebe oba díly, střihneme a máme na obou dílech naznačený vrchol záševky. Pak je ještě potřeba naznačit, kde záševek začíná, a to si děláme malými nástřihy. Ty jsou 2, maximálně 3 mm velké, abychom si to neprostřihli daleko. A takhle je potom vidět, kde ten záševek začíná. Stehovkou si označíme i umístění kapes. Si roztáhneme. A je potom vidět, kde ta kapsa začíná na obou dílech. A to i tady. Takže takhle to potom vypadá. Máme naznačené, kde začíná kapsa, kde je umístěná, vrchol záševku a šířku záševku. Některé části si budeme podžehlovat. Tady máme přední díl, kapsový průhmat, ten budeme podžehlovat. Musíme podžehlit záložku nakládané kapsy, přibližně za 3 cm. Musíme podžehlit oba pásky, nebo oba díly pásku, nákryt i celý podkryt. A na kapsovém dílu s průhmatem budeme podžehlovat ten průhmat. Podžehlovat můžeme takovouhle krajinkou. Je to jednostranně nažehlovací vlizelín, nebo můžeme použít klasický vlizelín v metráži, který si nastřihneme podle potřeby. A do pásku doporučuji pořídit přímo páskovou výstuhu, je taky jednostranně nažehlovací. Výhoda je v tom, že se nám ohne potom přesně v polovině a ohýbá se přesně i ve švových záševcích. Takže je to potom jednodušší nažehlení. Tady doporučuji ještě tuhletu krajinku, ta je široká 3 cm a je pevná, nenatahuje se, a s ní doporučuji podžehlit právě nakládanou kapsu tímto způsobem.
způsobem. A můžeme s ní podžehlit vlastně i ty průhmaty. Ale tam bude stačit klidně i ta uší vlizelínová výstuha. Nákryt a podkryt zipou budeme podžehlovat klasickou slabší výstuhou, jednostranně nažehlovací. Doporučuji si výstuhu položit k sobě nahoru rovnou už tou částí s tím lepidlem, je taková hrubší, podle toho se pozná. Na to si umístíme jednotlivé díly. Na polohování tady není potřeba dbát, takže si je tam umístíme a rovnou si je vystřihneme. Takhle s nimi rovnou půjdeme na žehlící prkno. Máme tady ten podkryt, nákryt a zažehlíme si to. Žehličku bychom měli mít nastavenou na mírný stupeň a zažehluje se spíš tlakem než teplotou. Zažehlujeme vždycky bez páry. A výstuha by se neměla nikde odchlipovat. Požehlíme si i ty nakládané kapsy. Proužek už je rovnou široký 3 cm, takže nemusíme nic odměřovat. Tak teď už páru můžeme přidat pouze ale z té lícové strany. Zrubu na té výstuze nikdy ne s párou. Obdobně si zažehlíme i ten pásek. Já použiju tu připravenou výstuhu lepidlem dolů. Nejdřív bez páry. A z lícové strany můžeme s párou. Požehlíme si i ty klínové kapsy v průhmatech. Tam můžeme použít tu úzkou krajinku. Stejným způsobem si požehlíme u předního dílu také ty průhmaty kapes. Kapsové díly jsme si požehlili v těchto místech a teď si je začistíme. Buď můžeme šít na overlocku nebo na klasickém stroji nějakým entlovacím stehem. Nakládanou kapsu budeme začišťovat na všech stranách a klínové kapsy začistíme ve vnějších obloucích, to znamená tady a tady. Na overlocku šijeme vždycky tak, že si látku položíme lícem nahoru. U té nakládané kapsy je jedno, kde budeme začínat a ukážeme si, jak se šijí rohy. Tak když došijeme na konec látky, tak uděláme ručně 2 stehy za tou látkou. Já popojedu na konec a teď mimo látku udělám 2 stehy. Zvednu patku, látku vytáhnu a otočím si ji tak, jak potřebuju. Patku dám dolů a pokračuju dál. Udělám 2 stehy mimo látku, zvednu patku, vysunu látku, nastavím si ji,
konci si necháme další řetízek a ten zatáhneme jehlou nebo háčkem pod smyčky. A takhle vypadá kapsa a jsou tu ušité rohy a je celá začištěná. Nakládanou kapsu máme zašitou, zaentlovanou a teď si ji připravíme k našívání. Doporučuji si připravit papírovou šablonu. Je to ten střih na kapsu, akorát bez švových přídavků. Ideálně z nějakého tvrdšího papíru. Ten papír si takhle položíme na tu kapsu a podle něj budeme přehýbat jednotlivé strany. Tak díky tomu budeme mít obě kapsy naprosto stejné a budou mít symetrický tvar. Kapsu se ještě jednou přežehlíme, aby ty švové záložky hezky držely tvar. A takhle připravenou kapsu si po celém obvodu vystahujeme, abychom ten tvar neztratili. Nakládanou kapsu máme vystahovanou a odšijeme si záložku té kapsy. Tu jsme si zvolili 3 cm, takže budeme šít z lícové strany kapsy a budeme šít přibližně za 2,5 cm. Šijeme klasickým rovným stehem, na začátku i na konci zapošíváme. Máme tu zadní díl připraven, máme tu nastřižený záševek pasový a označený vrchol záševku. Abychom mohli kapsu našít, tak si nejdřív musíme odšít právě ten záševek. Takže si ho složíme, nástřihy leží na sobě, vrchol si držíme. Tak záševek máme odšitý. Tak odstraníme si stehovku, odstraníme všechny nepotřebné nitě a pasový záševek si zažehlíme směrem do středu zadního dílu. A nyní si můžeme připravit kapsu. Tu si umístíme přesně do označených míst a na zadní díl si ji přistahujeme. Tu máme nastahovanou a můžeme si ji přišít. Kapsu našíváme podél okraje a našíváme ji co nejblíže k tomu přehybu té kapsy. Šijeme přibližně za 2 až 3 mm a u toho průhmatu děláme uzávěrku. Začneme šít v tomto místě, kde už máme šev záložky. Šijeme nejdřív rovně
U vrcholu kapsy otočíme, šijeme přibližně 2 až 3 stehy a vrátíme se zpátky do tohoto místa. A nyní pokračujeme už rovně podél celé kapsy. Na konci si opět ušijeme uzávěrku. Tak tady na konci šijeme až úplně na konec. Otočíme, ušijeme zase 2 až 3 stehy. Znovu otočíme a vrátíme se do tohoto místa. Nyní si vypářeme všechnu stehovku. Tak a tady je vidět uzávěrka, byla přibližně trojúhelná. To zaručí, že se kapsa při častém používání neodtrhne. Máme našité obě nakládané kapsy na zadních dílech, odšité uzávěrky a vrhneme se na přední díly. Připravíme si přední díl a kapsový díl s průhmatem. Ten si přiložíme na přední díl lícem k líci, sešpendlíme si průhmat a sešijeme. Šijeme kapsový průhmat a šijeme v závislosti na šířce švových přídavků. My jsme si zvolili 1 cm, takže budeme šít za 1 cm. Šijeme rovným stehem a na začátku i na konci zapošíváme. Střežní okraj začistíme. Můžeme šít na overlocku nebo na klasickém šicím stroji nějakým entlovacím stehem. Nyní si kapsový průhmat sežehlíme. Žehlíme z rubové strany a budeme švový zášivek sežehlovat směrem do kapsy. Kapsový váček složíme směrem do rubu oděvu a u průhmatu si necháme takhle 1 mm, 1 až 2 mm výpustku. Z lícové strany kalhot potom není kapsa vidět. Nyní si kapsový průhmat proštepujeme, ozdobně prošijeme na šíři přibližně 1 cm od přehybu. Šijeme rovným stehem za 1 cm a na konci i na začátku zapošíváme. Kapsový průhmat máme proštepovaný, otočíme si přední díl rubem nahoru a přes kapsový díl přiložíme kapsový díl druhý a naznačíme si pomocí pravítka, kde nám ten spodní díl končí. Nyní si sešpendlíme kapsový váček, dáme si pozor, abychom nesešpendlili i přední díl. Nyní si kapsový váček sešijeme. Opět šijeme rovným stehem, na začátku i na konci zapošíváme. Boční kapsu máme předšitou a nyní si ji tady k přednímu dílu přistahujeme. Srovnáme si okraje na sebe a v této části kapsový váček přistahujeme.
Takhle máme zpracované oba přední díly, včetně kapes, a nyní budeme všívat zip. Budeme potřebovat nákryt zipu, podkryt zipu, ten máme přeložený na polovinu a přežehlený, a dál budeme potřebovat zip. Doporučuji délku 18 cm, pro velikosti do 38, od velikosti 40 doporučuji zip dlouhý 20 cm. Podkryt i nákryt zipu si začistíme. U nákrytu budeme začišťovat vnější okraj, u podkrytu si začistíme dlouhý okraj a spodní stranu. Začneme podkrytem zipu. Začneme u přeložené strany a ponecháme si delší řetízek, pokud šijeme na overlocku. Když došijeme na konec, opět odšijeme 2 stehy ručním kolečkem mimo látku, zvedneme patku, vytáhneme a vložíme zpátky a takto odšijeme roh. Máme začištěný nákryt zipu i podkryt zipu. U podkrytu jsme si u přehybu nechali další řetízek a ten zatáhneme pod smyčky. Nyní si nákryt zipu položíme na příslušný přední díl, přišpendlíme i kapsový váček. Na normálním stroji prošijeme a poté na overlocku začistíme. Šijeme klasickým rovným stehem, na začátku i na konci opět započíváme. Zkontrolujeme, že máme přišitou i kapsu. K přednímu dílu máme našitý nákryt zipu a zároveň jsme si přišili i kapsový váček. Nákryt zipu si sežehlíme, zahneme do rubu a nyní si nákryt proštepujeme. Od spodního obloku nákrytu si odměříme přibližně 3 cm, vložíme si špendlík jako značku. Štepovat budeme z lícové strany a šijeme od horního okraje až po místo, které jsme si označili špendlíkem, šijeme rovným stehem přibližně 2 až 3 mm od hrany. Takto máme připraven jeden přední díl, půjdeme na overlock a začistíme si přední sedový šev na druhém dílu. Při šití se zároveň přichytíme i kapsový váček. Sedový šev v předním dílu jsme si začistili, zároveň jsme přichytili i kapsový váček. Nyní si připravíme zip, doporučuji si ho rozepnout, položíme ho lícem k líci na kalhoty a přichytíme si ho takto k okraji.
Nyní si zip přišijeme a budeme se snažit šít co nejblíže zoubkům. Při šití zipu vždy doporučuji používat zipovou patku. A budeme šít rovným stehem, na začátku i na konci zapošíváme a šijeme co nejblíže zoubku. Když se blížíme k jezdci, zvedneme patku a zip zavřeme. Zip máme našitý. A přes něj si nyní položíme podkryt zipu. Ten budeme pokládat přibližně 3 cm pod koncovku zipu. To znamená do těchto míst. A prošijeme. Na začátku si zase zip rozepneme a šijeme, nemusíme šít úplně u těch zoubků, můžeme šít i tady v krajíčku. Máme k přednímu dílu přišitý zip i podkryt a nyní si přední díl proštepujeme přibližně půl centimetru od zipu. Podkryt zipu si složíme do rubu oděvu, podehneme a přišpendlíme, aby nám nepřekážel při dalším šití. Přes tento přední díl si přeložíme druhý přední díl, a to tak, že štepování leží na sobě. Tento přední díl přehneme přes druhý a zůstal nám tady nákryt zipu a zip. Obě části si k sobě prošijeme. Šijeme z té strany, abychom viděli zip. Podkryt zipu máme složený, přední díl je také složený. Šijeme rovným stehem, na konci i na začátku zapošíváme a není třeba šít přímo u těch zoubků, můžeme šít i někde v kraji té zipové tkanice, jde nám o to, abychom přichytili zip k tomu nákrytu. Máme přišitý zip k nákrytu, podkryt máme stále přišpendlen. Otevřeme a nyní si nakreslíme linii, po které budeme šít. Standardně to bývá šířka 3 cm od této hrany. Budeme končit asi centimetr nad tou uzávěrkou zipu. Budeme šít do těchto míst.
Budeme šít po této linii, šijeme rovným stehem na začátku i na konci zapošíváme. Můžeme už používat standardní patku a snažíme se, abychom k přednímu dílu přichytili i nákryt toho zipu. V tomto místě, které jsme si označili, skončíme a odšijeme si uzávěrku. Tu šijeme cikcakem přímo na místě. Nyní si můžeme odšpendlit podkryt zipu. Můžeme si už odšpendlit i tady tu střední část. Podkryt zipu složíme. A budeme šít tento oblouk, takže přichytíme přední díl, zip i podkryt. Musíme dávat pozor, abychom jehlou nenajeli na tuhle kovovou koncovku. Na konci zase ušijeme uzávěrku. Zipový rozporek máme odšitý, máme uzávěrku v těchto místech. A nyní si přes přední díl položíme zadní díl a vystahujeme si celou boční stranu. Stejně tak budeme stahovat i druhý zadní díl na druhém boku. Stahujeme za 1 cm, což je šíře švových přídavků. Máme sestahované oba boční švy, zároveň jsme si sestahovali i oba krokové švy, takže už máme 2 hotové nohavice. A nyní si začistíme na overlocku zadní sedové švy. Máme začištěné střižní okraje sedového švu v obou zadních dílech. Vezmeme si jednu nohavici a tu otočíme na líc. Tuhle nohavici vložíme do té druhé. A nyní si sestahujeme i celý zadní i přední sedový šev. Stahujeme opět za 1 cm. Když budeme mít sestahovaný sedový šev, tak si kalhoty vyzkoušíme. Máme sestahovaný sedový šev a kalhoty jsme si vyzkoušeli. Protože jsem drobná, tak v mém případě bylo potřeba udělat hned několik změn od základního střihu. Kalhoty jsem zužovala v bočních švech od kapsového váčku dolů i v krokových švech. Je to vždycky 1 cm od původního šití. Celé jsem to znovu vystahovala a vyzkoušela. Pokud budete dělat nějaké úpravy na kalhotech, doporučuji si ty úpravy zanést i do papírového střihu, abyste příště už měli střih upravený. Vypáříme stehovku ze zadního sedu. Pokud jsme dělali úpravy i v této části, tak si nejprve musíme
ty úpravy naznačit. A nyní si sešijeme krokové švy a boční švy, nejdříve na klasickém stroji, potom si je začistíme na overlocku. Budeme šít po té nové linii stehovky, kterou jsme si vyznačili, a budeme šít přibližně 1 mm od ní, aby se nám potom stehovka dobře vyndávala. Šijeme rovným stehem, na začátku i na konci zapošíváme a šijeme tedy 1 mm vedle stehovky. Vytáhneme všechno stehovou niť. Pokud budete začišťovat švy na klasickém stroji, pak si švy sestřihněte přibližně na 1 cm a potom začištěte. Pokud budete začišťovat na overlocku, pak můžete rovnou s ořezem začistit. Máme sešité i začištěné boční i krokové švy. Opět otočíme jednu nohavici na líc. Suneme ji do druhé nohavice. A sešpendlíme si sedový šev, který si potom sešijeme. Tady v tomto místě si dáme pozor, aby švy šly na každý na jinou stranu. Šijeme klasickým rovným stehem, na začátku i na konci zapošíváme. Pokud máte přídavný stolek, doporučuji si ho sundat, aby se vám slávkou lépe manipulovala. Začneme v části, kde je rozparek zipu a pokusíme se navázat na původní šev, ale nemusíme se tam úplně dostat, ale to nevadí, případný otvor zašijeme potom ručně. Šijeme buď 1 cm švovou záložku, anebo po línii, pokud jsme dělali nějaké úpravy v sedové části. Zažehlíme si všechny švy, zadní středový šev, ten sedový, si tímto způsobem rozžehlíme. Pokud se nám nepodařilo sedový šev vepředu došít až k rozparku zipu, malý otvor si zašijeme ručně jehlou. Šijeme drobným matracovým stehem. Nyní budeme do kalhot všívat pasový límec. Máme 2 části pásku, jedna je kratší, druhá delší. Obě si sežehlíme na polovinu. Kalhoty máme otočené lícem ven. Nyní se podíváme, tato část předního dílu je i s podkrytem a je tady delší než tahle druhá část předního dílu. Sem na tu stranu bude teda patřit ten delší pásek. Nastavíme si ho tak, aby nám vzor navazoval, aby nebyl vzhůru nohama, to znamená tímto způsobem. To znamená, že druhá část pásku bude nějakým takovýmto způsobem všitá. Takže to znamená, že tyto dva konce se budou potkávat v zadním středovém švu, takže my si je začistíme na overlocku a tímto způsobem si je k sobě sešijeme. Stejně jako jsme si zadní sedový šev šili zvlášť, začišťovali, tak budeme začišťovat i
tyto části každou zvlášť a poté je sešijeme a je to z toho důvodu, pokud bychom přibrali nebo naopak zhubli, abychom v této části mohli kalhoty pohodlně upravit a nemuseli jsme párat celý pásek. Pásek máme sešitý, zadní šev jsme si rozžehlili a začneme ho špendlit do kalhot. Sedový šev musí navazovat na středový šev pásku a poté plynule našpendlíme podél celých kalhot. Boční švy doporučuji skládat směrem do zadního dílu. Zároveň je potřeba si přišpendlit i tu kapsu. Tak tímto způsobem máme našpendlený pasový límec a nyní si ho ke kalhotům přišijeme. Šijeme na klasickém stroji rovným stehem, na začátku i na konci budeme zapošívat. Šijeme na šíři švového přídavku, to znamená 1 cm, mně tady pomáhá i ta výstuha. Boční švy si srovnáme tak, aby nám směřovaly směrem do zadního dílu. U sedového švu si dáme pozor, aby švové přídavky byly hezky rozžehlené. Pasový límec máme ke kalhotům našitý a nyní půjdeme na overlock, kde si začistíme dlouhou stranu pasového límce. Pasový límec máme začištěný, nyní si ho tímto způsobem přehneme. Švové záložky vypadají takto a odšijeme si roh pasového límce. Budeme se snažit, abychom nezasahovali do toho podkrytu zipu, ale šili jsme milimetr směrem ven. Začištěná část je rovně, druhá je položená směrem do zádu. Nyní si sestřihneme rožek a pasový límec si otočíme na líc. Můžeme prošít nebo nemusíme. Stejným způsobem jsme si zpracovali pasový límec i u strany s nákrytem zipu. Vytáhneme si stehovku, kterou jsme měli přichycené kapsy. A nyní si vystehujeme pásek. Budeme stehovat 1 mm pod pasovým límcem, tak abychom zachytili švovou záložku. Švová záložka v tomto místě bude vždycky směřovat směrem do pásku. Takže pásek přehneme a z lícové strany vystehujeme 1 mm pod pasovým límcem. Pasový límec máme přistahovaný, nyní si ho přišijeme. Pokud budete šít nějakou elegantnější variantu, pak se šije přímo v tomto švu, aby šití nebylo vidět. Pokud šijete nějakou volnočasovou nebo vyloženě sportovní věc, tak se šije v pásku a šije se přibližně 3 mm od tohoto švu. Na začátku doporučuji si tuto švovou záložku takto podložit, aby nevykukovala, a pak můžeme začít šít. I na druhé straně máme švovou záložku takto podloženou. Nyní vypářeme stehovku.
Máme všitý pasový límec, vyndali jsme si stehovou niť a teď si odšijeme knoflíkovou dírku. Zvolíme vhodný knoflík, velikost by neměla přesahovat do toho štepování, zároveň by knoflík neměl být ani příliš malý a vybíráme knoflík tak, aby oděv celkově pozvedl. Podle vybraného knoflíku si odzkoušíme na kousku látky velikost knoflíkové dírky, tu si odšijeme a vyzkoušíme si knoflík provléknout, zda to jde opravdu správně. Potom tu knoflíkovou dírku odšijeme na pasovém límci, šijeme přesně na středu pasového límce, přibližně 1 cm od tohoto okraje. Šijeme vodorovně a knoflíkovou dírku si potom nastříhneme, a to tímto způsobem. Označíme na spodní části pasového límce, kde budeme umísťovat knoflík. Zip si zapneme a značku si uděláme v této části. Nyní si začistíme spodní okraj nohavic, doporučuji si nohavice obrátit na ruby a začínáme u krokového švu. Volný konec řetízku si zatáhneme pod smyčky. Švové přídavky směřují vždy do zadního dílu. Nyní si kalhoty vyzkoušíme a našpendlíme si správnou délku kalhot. Kalhoty si kusmo založíme za 3 nebo 4 cm a našpendlíme. Takto našpendlené kalhoty si vyzkoušíme a podle potřeby povolíme nebo zkrátíme. Správná délka kalhot je, když stojíme bosy rovně na zemi a ze zadní strany nohavice se těsně dotýkají země. Našpendlenou délku nohavic budeme sešívat. Šijeme z lícové strany kalhot, doporučuji si sundat přídavný stolek ze stroje. Šijeme rovným stehem přibližně za 3 cm, na začátku i na konci zapušíváme.